a návštěvníci velkoměřického fotbalového stadionu. Vše úspěšně směřuje k hlavnostnímu nástupu malých sportovců. Ti se v tuto chvíli shromažďují v prostoru hlavní brány, myslím si, že jsou připraveni, takže ještě chvíli vydržte, brzy naše sportovní klání vypukne. A doufám, že tak budou spokojení a další paní učitelky, které v průběhu dnešního dne oslovíme a máme tady. Tak jenom vám řeknu, že tehdy soutěžilo 10 týmů.